Dobrý den, já bych chtěl poděkovat všem členkám a členům klubu Přátel za naši podporu. Je to 25 let, co jsme začínali, pro mě to je vlastně významná část života, já jsem svůj život s člověkem v tísni spojil. A nebýt vás, kteří nás podporujete, toho, že za námi stojíte, to, že můžeme s vaší podporou počítat a to, že nás taky posiluje v té úplně nelehké době, kolik vás je, tak bychom nebyli tam, kde jsme. Děkuju vám moc a budu strašně rád, když s námi zůstanete i do budoucna. A když už máme to výročí, máme ty narozeniny, tak bych vás chtěl poprosit, jestli byste se nepodívali kolem sebe, nezamysleli se, jestli nemáte v okolí někoho, koho znáte a komu byste třeba mohli říct o klubu, říct mu, jakou s námi máte zkušenost, proč vy jste to udělali a poprosit ho, jestli by se nerozhodl stát členem nebo členkou klubu Přátel. Pro nás každý, kdo se stane členem klubu, je velká podpora a pomoc. Děkuju vám.